Tak zdravím, mám tady takový příspěvek k prorocké službě. Dělám to teďka česky, většinou jsem se snažil to dělat anglicky, ale chci, aby i v Česku byly některá ta proroctví známa. Nedávno jsem dělal takový průzkum mezi části vedoucí a ptal jsem se jich, jestli znají nějaká prorocká slova, a byl jsem překvapený, že část řekla, že ne. Samozřejmě znají většina z nich zná, nebo všichni znají nějaká prorocká slova z Bible, ale nějaká skutečná prorocká slova, která byla vyslovena teďka. A mě překvapilo, že si nebyli nějak jistí nebo nevěděli někteří. Tak určitě prorocká slova jsou, samozřejmě jejich plno i falešných, plno různých. Někteří lidé dávají prorocká slova jakoby na rok 2026, 2027, 2028, jo, prostě každý rok nějaké takové výhledy. Jedno je jasné, písmo říká, že máme usilovat o prorocké dary, také v Biblii napsané třeba Amos 3.7, že Bůh zjevuje svá tajemství svým prorokům, služebníkům a že nečiní nic, než by to vlastně takhle udělal. Takže zjednodušeně my patříme k té části, která věří, že Bůh dává svá prorocká slova, která slouží k tomu, aby jsme něco slyšeli, vnímali, viděli. Většinou lidé si myslí, že prorocké slovo je jako něco o budoucnosti, ale biblicky prorocké slovo není vždycky o budoucnosti. Jo. Je to v podstatě takové zjevení pohledu na věc, která jde z nebe. Jo. A to se samozřejmě musí zkoumat, rozlišovat, mělo by to sedět podle Bible, nemělo by to být proti písmu a takové další věci. Tak jenom tak v krátkosti o prorockých slovech. A mě zajímá i některá slova, která třeba jsou teďka akutní, stále aktuální. Chtěl bych se hlavně teďka věnovat Ukrajině. Takže jsou slova, která byla publikována už od roku 2014. V podstatě tam bylo několik slov takových, několik myšlenek, několik výzev. Já si tak matně vybavuji, že když začali zelení mužici pronikat na Ukrajinu a nebylo to ještě jasné, tak na nějaké konferenci v Praze jsem dostal slovo, že Putin lže. No, to je asi jasné, zřetelné, někdo řekne, to jste nemuseli ani říkat, to víme. A tak to někdy s prorockými slovy je, že někdy vlastně přijde potvrzení jenom toho, co člověk i normálně může pozorovat, vidět, analyticky prostě nějak rozebrat a vyjde mu to. Jo. Ale pak je spousta věcí, kdy to tak jasné není a na druhou stranu ani mnoha jiným lidem to třeba jasné není a do toho Bůh prostě mluví. Jo? A do toho Bůh ještě, který zná i budoucnost, mluví. A říká ty věci z perspektivy, která není dosažitelná prostě lidským myšlením. Někdy to říká jako slova, která už se stala, jindy to říká, jako, že se stala a přitom jde o budoucnost. To znamená, že Bůh říká, toto 100% bude příklad, když Bůh říkal, že bude Jan Křtitel, nebo že se Ježíš narodí v Betlémě, nebo takové ta proroctví, tak ty byly jasná, to nešlo jako změnit. Nebo když prorocká slova říkají, že bude antikrize, takové věci. Takže jsou věci z Bible, které jsou jasně dané. Pak jsou věci, které jsou s podmínkou. Jo? To znamená, Bůh dá nějaký výhled a je tam nějaká podmínka. Když něco, tak něco, když ne, tak něco jiného. Jo? A někdy je to ještě o něco složitější, že Bůh sice v přítomném čase vyslovuje ty podmínky, na druhou stranu může třeba i několik set let až desítkrát předtím říct, jak to vlastně dopadlo.
nebo jak to dopadne, jo, řekněme teda, když mluvíme v budoucím čase. Protože Bůh vlastně ví i jak dopadne to, co on v tom přítomném čase dává s podmínkou. Jo? Příklad třeba v době proroka Jeremiáše babylonský král napadal zbývající to judské království. Jo? 576 to bylo nějak tak před naším letoštem, to bylo zrušeno, dobyto, ale předtím tam byly výzvy. Jo? Jestliže vyjdete a dáte se tomu babylonskému králi, tak nezahynete, jo? Budete, poddejte se mu a budete v klidu. Jo? A vypadalo to jako s takovou podmínkou. Na druhou stranu prostě jsou proroctví i předtím, která už ukazují, že bylo jasné, že takhle to nedopadne, že oni si nezvolí tu dobrou variantu z toho pohledu Jeremiáše. Takže to jsou velké věci. Někdy ještě se taky setkávám s tím, že a zvlášť křesťané třeba si myslí, že Bůh nemluví k těmto věcem, jo? Řekněme ke geopolitickým nebo jako k nějakým národním, jo? Nebo řekněme k politickým. A to je velký blud. Jo? To prostě v Biblii takhle vůbec není. Někteří křesťané mají problém i s tím, že Bůh vůbec mluví, že říká nějaké věci i v tomto přítomném čase a vyučují různé věci, jakože už proroctví neexistují a takové další věci. Ale to jsou takové debaty, do kterých teď nechci jít. Asi možná se k ním budu vyjadřovat ještě někdy v nějakých jiných videích, uvidíme, ale chci dát aspoň nějaké takové základní jednoduché video, protože někdy máme více rozjevení, ale máme trošku zpoždění s tím, kdy ty věci nějak publikujeme, sdělujeme, dají se vysledovat v našich normálních nedělních shromážděních. Tam se některá ta prorocká slova opakují, říkají, a někdy v těch článcích, které dáváme na web a tak dále. Takže je to nějaká prorocká služba, je tu nějaké zjevení, se tomu říká, z nebe, které má něco nám sdělit. A v případě toho ukrajinského konfliktu jsem zmínil tady tyto věci. Nebo já jsem zmínil teprve, myslím, tu první, jo? Že mě oslovilo první v tomto videu, a ne první ve skutečnosti, v realitě. A že mě oslovilo, že ten Putin lže prostě. Jo? A upřímně řečeno, část lidí jako byla zmatená, hodně lidí bylo zmateno ve skutečnosti, kdo to jsou. Jo? Putin tam někde říkal, že si může kdokoliv koupit uniformu a být tam, jo? A vlastně mlžil. A takhle se vlastně on mlžil opakovaně. Mlžil vlastně i s tím, když byli na východní Ukrajině. Mlžil i s tím, když se shromáždili ta vojska před hranicemi a ne jenom mlžil, on přímo lhal. A vlastně všichni představitelé Ruska říkali, ne, to tam je jenom pro obranu a my si můžeme dělat na svém území, co chceme a ti, co říkají, že to je kvůli útoku, tak jsou od bláznu až po nějaký rozdmíchávače. Jo? Takže vlastně tady z této strany šel velký klam. Já si pamatuju, že třeba i náš prezident Zeman taky jako věřil vlastně tady těm myšlenkám přes ta varování. A pamatuju si, že jsme seděli s tím pastorem v autě a přišlo nám asi takové 5minutové slovo, ve kterém přicházelo to, že se posune, že se shromáždí vlastně k tomu útoku a nějaké další věci k tomu. Nedávno jsem
si při nějaké kontrole vlastně a prohlížení zpět těch prorockých slov, která jsou na webu, tak jsem zjistil, že myslím už v roce 2015 bylo slovo, že Putin půjde dál a dále. Jo? Upřímně řečeno, já jsem na toto konkrétní slovo zapomněl, ale je zapsáno. A to je další takový prvek, který je důležitý v písmu. I pro tvůj osobní život. Zapisuj si, co ti Bůh říká. Jo? Když to budeš hlídat, zapisovat. Mám zkušenost, že Bůh za mě, to je moje svědectví, mluví trošku víc, když vidí, že si vážíme opravdu toho, a jeden ze způsobů, jak si toho můžeme vážit a dávat na to pozor, je, že si ty věci zapisujeme. Jo? To je moje zkušenost. Takže jo, ale chtěl jsem ještě říct, že když třeba Jeremiáš zapsal slova, tak pak další lidi někdy objevili po desítkách let, že ta slova byla skutečně boží, něco znamenala, nějak jim to docvaklo, Duch Svatý jim to ukázal, mělo to nějaké důsledky. Někdy to bylo slovo, které vlastně bylo přímo i aktivní pro ten čas, nejenom, že vysvětlovalo, proč se něco stalo, jo, nebo dávalo vlastně porozumění té situaci, která nastala. Často to byly tragédie, byly to konflikty, války, zemětřesení, různé hladomory. Tak Bůh prostě k těm věcem někdy mluví dopředu, mluví někdy i zpětně. Je toho plná Bible. Bible je prorocká kniha a vlastně, když si ji opakovaně a pravidelně čtete, tak musíte znovu narážíte na to, že Bůh prorocky mluví, jo? Do budoucnosti, odhaluje věci do minulosti, jak jsem teďka řekla, tak dále. No a k tomu je také dobré mít ty věci zapsané a moct se k ním vztáhnout, podívat se znovu. Takže třeba 2 slova, které my jsme takhle jako podobně objevili v těch zapsaných, je tady toto, které bylo i publikováno, myslím hnedka v tom roce 2015 nebo 2016, nevím, dá se to dohledat na webu, na těch webech, já se snažím, ale asi mi to bude trvat ještě delší dobu, to shromáždit do jednoho webu, dát tomu nějakou strukturu, jo, tam to prostě dát, ty nové už nějakým způsobem systematicky třídit, zachycovat, aby to bylo i dohledatelné. Jo? Já sám třeba nejsem moc rád, když zkoumám nějakou prorockou službu a strašně dlouho mi trvá, než dohledám nějaké slova, která tam byly, jo? Nebo vlastně je nemůžu dohledat. Jo? Je to pro mě takové náročnější. Takže sám jsem rád, když je to v nějaké přehlednější formě. Neříkám, že to musí být podmínka, ale momentálně já k tomu tak inklinuji a chci, aby to bylo takové přehledné, srozumitelné, někde jasně zapsané. Jo? Bůh někdy má svoje takové určité skrývací tendence, ale neodhaluje vždycky všechno hned a někdy až po mnoha letech se třeba i nějaká proroctví teprve jasně zjeví, že byly od Boha a víc lidí to uvidí, ale to je taky téma, kterému se teďka chci vyhnout. Takže zatím jsem zmínil takové 2 slova, které mě osobně, já to teďka vysílám na blog, takže to je takový videoblog, takže je to i také sdílení, vidíte, že tam říkám některé věci navíc, jak chápu třeba prorockou službu nebo na čem stojíme a z čeho to vyrůstá, ale zmínil jsem tedy to, že přišlo jasně slovo, že lže, tenkrát na nějaké té konferenci v Praze. Potom mi přišlo to slovo Putin půjde dál a dále. Jo, v roce 2015 bylo to už vlastně po Krymu, že zabrali Krym 2014, to byli ti zelení mužičci, kteří vlastně šli zabírat Krym, aby jsme to trošku dávali do kontextu, tak to bylo vlastně
po Majdanu, že? Kdy se ta Ukrajina rozhodovala jako pro Západ a část Ukrajiny chtěla zůstat na východě, že? To nevím, jestli úplně chci jít do všech těch věcí, některé jsou také složitější. Ale tato proroctví se ukázala vlastně jasně pravdivá. Jo? To, že zelení mužici nebyli zelení mužici z Marsu nebo z Kama, ale že to byli vlastně vojáci, nebo minimálně jako ty klíčové prvky toho byli vojáci z Ruska, tak to je teď zcela jasné, zřejmé. Někteří dostali i medaily za to. A to, že šel Putin dál a dále, to je taky jasné. Válka trvá, že je kolik 4 roky zhruba teďka a je to hrozná tragédie, která se nás dotýká, ke které se vyjadřují politici, ke které zaujímají politické strany některé postoje a rodiny se někdy jsou schopni kvůli tomu hádat, že? Nebo mít různé postoje. Lidé k tomu zaujímají, i ty k tomu zaujímáš nějaký postoj, buď tomu nerozumíš, nebo si zastánce té strany, nebo oné strany, nebo prostě se to tím nezajímáš, nebo s tím zajímáš až hodně, jo. Někteří jsou lidi, kteří tam vyloženě jedou, pomáhají tam, je to různé. Tady se zastavím a jenom řeknu, že určitě bychom se měli modlit. Jo? Určitě bychom se měli modlit za uhašení toho konfliktu. Toto slovo přichází velice jasně, zřetelně, opakovaně, že máme se modlit. Je to i výzva k těm modlitevním hradbám. Kdyby to někoho oslovilo, tak nás kontaktujte a můžeme uvažovat tady o tom, jak se i třeba posílit, propojit v rámci těch modlitevních hradeb, v rámci vlastně tady té služby. My věříme na přímou službu, věříme na moc modlitby, ne, že by mohla všechno změnit, ale prostě hodně může změnit nebo může některé věci stlumit. A my jsme opakovaně mívali povolání k tomu, aby jsme se modlili v rámci těch modlitevních hradeb samozřejmě jinak, různě, přimluvně, aby ten oheň, který se rozhořel, tak aby se jako nerozhořel ještě víc, než se jako rozhoří. Takže bylo to takový obraz hasičů, kteří přišli k baráku, teď tam hasili a oheň ještě hořel ještě víc, jo. Ale oni kdyby nehasili, tak by to, tam byl vedle ještě nějaký další barák, jo. A samozřejmě cílem těch hasičů bylo, aby se to co nejméně, ten oheň, ten požár, aby byl co nejmenší, jo. Přestože v tu danou chvíli se to ještě rozhořovalo, jo. Takže kdykoliv opakovaně přichází toto slovo, hodněkrát jsme opakovali, modli se za to, i když uvidíš, že se to bude rozhořovat, přesto se modli, jo, protože tvé modlitby za to utišení, za to snížení jsou důležité. Tak to je mimo jiné také prorocké slovo, to povolání k modlitbám, jo, k těm přímluvným modlitbám. Bylo to hodně důležité, bylo to v podstatě klíčové slovo, které volá všechny přímluvce, všechny modlitevníky. Není to jedno, není to od tebe daleko, když mluvím za Česko, je třeba se za to modlit, týká se nás to. Jo? No, takže když se chci posunout tady v těch věcech, tak máme tady jako 100 000 mrtvých, zraněných, jo, uvádí se už jde to k milionem a my jsme někdy kolem toho roku, kdy ta válka začínala, tak tam přišlo i vlastně to slovo o tom rozsahu, jo, že to
bylo použité i slovo o milionech. A to je samozřejmě jako docela velký rozsah, který v té době byla to jako otázka, jak moc to zasáhne, jak moc to se rozhoří, jak moc to bude hořet, ale jsou na webu zveřejněné jasně takové tři slova, které jsme dostali hned v počátcích toho konfliktu. To se dá taky dohledat a opakovaně se to zmiňovalo na shromážděních v Bruntále našeho společenství. Takže jedno bylo, že to bude dlouhé, bude to dlouhé. Druhé bylo, že nemohou uspět. A to vlastně Rusové v dobytí Ukrajiny, což je důležité i v tuto chvíli. Jo? Toto slovo je důležité i v tuto chvíli, že Rusové vlastně, ať už mají jakékoliv plány, nebo měli jakékoliv plány, víte, že možná si pamatujete ty záběry na ty kolony těch tanků, jak prostě se blížili do Kyjeva, jo? A teďka ti Ukrajinci jim to tam prostě odstřelovali a vlastně zablokovali jim i ten výsadek, který poslali do Kyjeva, chtěli vlastně svrhnout tu vládu, chtěli svrhnout Zelenského, vyměnit tu vládu, tak se ty výsadky neúplně zdařily, jo, a to jsou jako velice zajímavé věci, které určitě minimálně Ukrajinci si budou v historii připomínat, jo, a vlastně nějak studovat, zabývat se tím ještě dál a dál. Nicméně druhé důležité slovo, které tam bylo, že nemohou uspět ani Ukrajinci. A tady to je vlastně věc, která za mě je hodně klíčová a přicházela už v roce 2014. Tam máme odhadem, já nevím, 10-11 článků v průběhu těch let, kdy tam zhrnujeme na tom webu prostě spoustu věcí, různě tam k tomu mluvíme, dotýkáme se, píšeme tam ty slova, ale jedno je takové, které je prostě klíčové, jako které je hlavní, které vyčnívá z těch slov, a to je slovo jako pro Ukrajince, které za mě je jako pro mnohé nestravitelné, pro mnohé nepochopitelné, pro mnohé třeba svým způsobem jasné, záleží, na které straně jste, jak to vnímáte, ale budoucnost jako to zjeví a vycházelo to z nějakého textu ze Starého zákona, nechci teďka jmenovat, napadá mě to místo přesně, ale možná bych si ho neřekl, se spletl, ale tam byla situace, kdy došlo k rozdělení vlastně národa izraelského na dvě části a ta jedna část šla vojensky dobít zpět tu část, která se oddělila. To je vlastně podobná situace, která nastala na Ukrajině, že tam došlo vlastně v těch východních částech, že oni se de facto trhli. Samozřejmě Rusko tam nějak do toho vstupovalo, ale to prorocké slovo, nebo to slovo tehdy, které tam přišlo, teď mluvím o historii, o biblickém příběhu, o té historii, kdy tam přišel prorok a vlastně přinesl to Boží slovo, že ta část, tam bylo netáhněte proti svým bratřím, jo? Nejděte tam bojovat. Prostě myslím, že tam je jasně řečený, i stalo se to z mé vůle tehdy, jo? A kdo zná Bibli, tak ví, že to bylo prorokované a tak dále. To je už zase trošku na díl, ale pointa byla, že oni, i když určitě mohli mít všelijaké politické, teologické, nějaké geografické, vojenské prostě myšlení, které tomu odporovalo, tak oni to tehdy poslechli,
jo, a nějakou dobu tam ten mír byl zachovaný. A tento úsek písma mně přišel pro tu Ukrajinu už tehdy. A v podstatě to znamenalo, netáhněte bojovat. Jo. Bylo to pro ty Ukrajince, aby vlastně netáhli bojovat o ty separatistické regiony. A my víme, že jako v historii je více do takových situací, kdy nějaká část se chce oddělit a buď se jí to podaří, nebo nepodaří. Jo? Příkladem je třeba Amerika, že USA se trhlí od vlastně od Spojeného království, že? Takže od Anglie. Teďka se mi plně nevybavuje přesně ty názvy, oni se někdy měnily v průběhu let, ale jedno je jasné, že když Anglie vlastně chtěla zpátky získat ty kolonie své, tak se jí to nepodařilo a vznikly USA, že deklarace nezávislosti a válka o nezávislost a prostě USA se osamostatnili, jo. Pak se stali vlastně velmocí, vystřídali Anglii a takhle to bylo. Ale když se třeba v průběhu rušení, řekněme, jo, abolicionismu, rušení otroctví, když tam nastala ta válka občanská v USA, pak později, v tom 19. století, tak Abraham Lincoln, který jako mohl třeba říct, jo, tak my vás pouštíme, tak se rozdělte, že? Ne, tak oni bojovali, že? V té válce a USA zůstali vlastně jednotná. A mohli bychom se bavit o rozpadu Sovětského svazu, že? Kdy Sovětský svaz přišel o spoustu těch svazových republik, že se vlastně roztrhl a vzniklo spousta samostatných států, jako příkladu Estonsko, Litva, že Lotyšsko, které teďka se hodně jakoby obávají možného dalšího rozšiřování vlastně toho vojenského ataku. Jo? To se vlastně řeší, bude útočit nebo nebude útočit Rusko, Putin na další státy, jak to vlastně má v plánu. Toto jsou otázky, které se znovu a znovu teď řeší. No a já se vrátím k té myšlence toho, netáhněte bojovat proti svým bratřím. Jo? Stejně to nebudete, jenom budou tam mnoho mrtvých. To si pamatuju, že v těch slovech bylo. Jo? Ty teritoria zpátky nezískáte, zemře spousta lidí, bude spousta krve. Pamatuju si, že byly takové obrazy, jo, takové až starozákonní obrazy z pláče, že přicházely takové slova, že budou mrtvoli, jo, tam ležet na polích. A to, co vlastně jsme potom začali všichni vidět na těch obrazovkách, to teda aspoň někdy se podíval na zprávy nebo na nějaké takové věci, tak to tam jasně jako začal vidět. A třeba pro nás jako to zatím je některé takové, jakože přece jenom ještě dál vzdálené, byť se nás to nějakým způsobem už dotýká, ale pro třeba ten národ Ukrajiny to je katastrofa, že ovlivnilo to tisíce, miliony lidí, kteří stihli utíct, někteří zůstali, šli bojovat, byli povoláni, některé chytali na ulicích. Já mám známé, který vlastně mluví o tom, že prostě někteří ti Ukrajinci jdou po ulici a tam je třeba členy jejich rodiny, kteří bydlí v Česku a oni bydlí tam, také jako vezmou, že dají je bojovat. Takže to
někteří umírají, útoky na civilisty, děti umírají, jo? Mluví se o různých věcích, prostě tragédie. A stále jsou někteří lidé a jsou jako nastavení, že nemůžou to území dát. Že musí bojovat zpátky o to území. A do toho za mě je tady to prorocké slovo. Je to hlavou proti zdi. Jo? Já jsem často ve sboru, my jsme tam, teď jsme trošku v jiné místnosti, ale my jsme takový sbor, kde byl sbor a za ním byla nějaká druhá místnost. A já jsem několikrát, když jsem toto proroctví vlastně předával, tak jsem pozorňoval na to, že kdyby jsme se chtěli rozhodnout, že chceme i tam tu místnost a chceme jako prorazit tu zeď a nějak bez, jsme neměli žádné nářadí nebo něco takového, jenom se rozběhli, tak si prostě rozbijeme hlavu. Jo, prostě i kdyby jsme byli přesvědčení, že je to naše, tak to prostě nezískáme a akorát bychom se o tu zeď rozmlátili. Jo. Toto je nestravitelné slovo pro ty, kteří uvažují jenom jako mezinárodně, jenom nějak právně, jenom jako svým rozumem bych řekl i, což není špatné, je dobré používat rozum samozřejmě. Ale Boží slovo je vždycky nad to. Jo? Otázka je, co je skutečně Boží slovo. Jo? A to není zase tak jednoduché. Ta prorocká slova víme, že jsou falešná, mohou být falešná, příklady v dějinách jsou také. Ale neruší to, že Bůh mluví. Jo? Že Bůh mluví a asi je dobré naslouchat, modlit se, zvažovat to všechno, vidět to všechno, i když třeba nejprve neuslyším a pak vidím, že stejně to moje myšlení bylo jiné a že ty věci se sunou podle toho, co řekl Bůh, nebo co bylo v tom prorockém slově, tak to můžu zvážit, zvlášť když ještě nějakým způsobem není úplně pase a furt ta změna nějakého mého myšlení, změna mých postojů, změna mého prostě chování může nějak do toho zasáhnout, může něco ještě udělat. Jo? V tomto případě prostě pokud budu trvat, že budu chtít mít všechny teritoria Ruska, všechny teritoria Ukrajiny zpátky, tak jak to opakovaně prohlašuje Zelenský, tak a budu vlastně svůj lid k tomu motivovat. Oni jsou mnozí motivovaní asi i tak, jako už prostě nepustíme nic, jo. A dobijeme, někteří uvažují stále tak, dobijeme to všechno zpátky, jo. Možná to mají v té ústavě, že je zapsané, že nemůžou a takové. A teďka já nechci jakoby se bavit a spadat do těch myšlenek, jakože Rusko slíbilo Ukrajině budapešským spolu s některými dalšími státy budapešským memorandem, že když se vzdá jaderných zbraní, že bude garantovat ty hranice a že to porušilo. A Rusko zase, že na to jakože slibovalo, že se nebude rozšiřovat, jo? Což část lidí jako ignoruje a část lidí zase to považuje za jasné ospravedlnění toho konfliktu, jo? Což za mě není, jo? I když ho chápu, ale co ignoruje část lidí, kteří jsou proukrajinští, že to rozšiřování na to opravdu probíhalo a my se můžeme bavit, že si každý může vybrat, kde chce, co chce a nikdo nemá právo nějaký jiný stát, jinému státu něco nařizovat a tak. A budeme nekonečné diskuze vést a něčemu to třeba může být, ale z pohledu prostě těch států, ke kterým se nějaká jiná mocnost vojenská přibližuje, tak je minimálně jako to, minimálně je to k zamyšlení, jo? A mohli bychom si vzít příklad i třeba rozmístění zbraní na Kubě a USA, jo?
jak reagovali a každá taková země jakoby myslí na obranu a myslet na obranu je, a pozor, já teďka nemluvím jakoby toto o Rusku, já mám o Rusku trošku jiné zjevení, než že by jednalo jenom obranně, ale když uvažujeme o všech věcech, tak i tady na toto musíme myslet. Jo? Prostě u části lidí toto v podstatě ospravedlňuje tu válku Ruska proti Ukrajině. Jo? Oni to tak vidí. Tak Rusko se chtělo prostě zajistit, že ho NATO neobklíčí, když to tak zjednoduším, a že si zachová nějaké strategické věci, což toto uvažování u některých jiných států tolerujeme nebo dokonce chápeme. Jo? Třeba když se bude bavit o Izraeli, o nějakých golanských výšinách nebo nějakých takových věcech, jo? Prostě teď nechci být nepřesný, jo? Ale víme, že když jsou nějaké nehajitelné pozice nebo špatně ubranitelné pozice, tak ten stát jakoby se hodně rozmýšlí, jestli co s tím, jo? Jestli se nechá být zranitelný nebo ne. No, ale já si myslím, jakože Rusko nemělo toto dělat, jo? Že nechci teďka, já nejsem jako v tomto smyslu proruský, jo? Já si myslím, že Putin jako opakovaně lže, různé šílené komentáře různých lidí, kteří jsou vysoko v politice, ať už Medvěděv, nebo jsou vysoko v propagandě, třeba Solovyov, který tam je ten moderátor, a jejich retorika o jaderných zbraních, o tom, jak půjdou dál do Evropy, jak budou útočit na ty města evropská, jo, to je jako v podstatě předstupeň, je to podobný jako Goebbels, jo, jako nikdo mi zatím nevysvětlil, že ne, je tam spousta takových znaků a ta retorika je jako silně tragická, jo, ty lidi opravdu jsou hodně jako mimo, jo, nějaká úcta k životu nebo nějaké tyto věci, a je to velmi zlé. No, ale držme se toho, co jsem chtěl říct, jako co je klíčové celých těch x let. Opakuje se to znovu i v těch prorockých slovech, která my dáváme na web. Jak jsem říkal, je tam jeden takový článek na tom starém webu, na tom www.jirikrupa.org, tak tam je to shrnutý a je tam takový jako dlouhý článek, ono to je spíš už taková jakoby studie a tam je uvedených dalších těch 10, který v průběhu roku bylo publikovaných. Jo. Takže dá se tam dohledat spoustu věcí. A já teď ještě zdůrazňuji ten prvek, který tam je stále. Jo, že není možno, já to teďka jako řeknu jako teď, jako to prorocké slovo, není možno dobít zpátky ta teritoria. Jo? A to není jako něco, co by vyšlo z tohoto vnímání teď rozložení sil. To opakovaně přicházelo v podstatě už když Ukrajina sbírala svoje vojska a útočila na ty regiony, které se chtěly osamostatnit, tak už v té době tam přicházelo to slovo, jo, nebojujte, nemůžete uspět, jo. Bylo to podobné, jako když v Jeremiášově době to bylo proti tomu babylonskému, když to bylo, tam byl ten král Nebukadnesar babylonský a Jeremiáš opakovaně měl prorocké slovo pro ty, kteří se bránili a říkal jim, nemůžete uspět, jo, dobít tady proti tomuto. A já teď neříkám, že Ukrajina nemůže uspět, ona uspěje v nějaké, věřím, že uspěje v nějakých těch hranicích, ale ta Ukrajina
podle prorockých slov, které přicházejí už od toho roku 2014 nebo ještě dřív. Teďka si nejsem plně jistý o tomto konkrétním proroctví, jestli přišlo dříve, ale je, že bude rozdělena. Jo? Takže je tam nějaká hranice, za kterou ani to Rusko jako nebude moct jít. Asi tam zase část lidí asi myslí, že tu Ukrajinu dobudou. Ale pokud Ukrajina nějak si neuvědomí, teďka to řeknu tak jako po lidsku, pragmaticky, že to nedá, tak ona vlastně tím neústupným, tvrdým postojem, samozřejmě já to na jednu stranu chápu, je to jejich země, byla to jejich země, jo, ale proto říkám, že je spousta myšlenek, které někdy naruší to, co vlastně říká Bůh. Jo? Ale zpětně stejně uvidíme, že to, co řekl Bůh, tak je pravda. A jedna z věcí, kterou si tam pamatuju, že vlastně to bude stát jenom plno mrtvých, plno krve, ale stejně ten výsledek bude stejný. Jo? Někdo by mohl namítnout, že když ustoupili Hitlerovi, jo, a dali mu Sudety a šel dál, jo, to by mohli namítnout a mě to taky napadá. Jo, je to jako takový dobrý argument, ale znovu za mě Boží slovo je ještě silnější. Jo? A nemůžeme si dovolit jako nenaslouchat Bohu. Jo? Že on je ten, který ví všechno nejlíp. On je ten, který nám ty věci sděluje. Samozřejmě nakonec on je sděluje skrz nějaké lidi, jo? Což je potom na jednu stranu dobré, na jednu stranu problém. Jo? Ale tak už to v životě chodívá, tak to v Biblii je znovu a znovu. Přichází prorok Izajáš, něco říká, přichází Mojžíš, něco říká, přichází Ježíš, něco říká, přichází Pavel, něco říká, někteří to vidí, někteří to nevidí. A můžeme to zkoumat. Že? Pavel říká, vidím, že tato loď se zbortí. Jo? Vidím, že bude spojená s nebezpečím. A stejně plujou, stejně. Jo? Nakonec prostě jsou rádi, že si zachrání životy. A Pavel říká, jo, sice loď bude zničená, ale zachráníte se. Jo? A on má vhledy přesně do té situace. Část lidí to slyší, část lidí to absolutně ignoruje. Pak ho ještě část lidí chce zabít stejně. Jo? Ale to nemění na tom, což se stalo i samozřejmě mnoha prorokům, ale to nemění nic na tom, včetně Ježíše Krista, že Bůh mluví. A ty to můžeš slyšet. Ty můžeš být ten, který není zaslepený, ty můžeš být ten, který není hluchý, ty můžeš být ten, který na tom všem se dokonce setká s Bohem. Jo? Protože prorocká služba je služba, která také přivádí lidi ke Kristu. A přivádí je k živému Bohu, který teď mluví. No, já bych pro teď asi to zastavil a myslím, že jsem ty základní body v tom a nějaké sdílení navíc kolem toho zmínil. Jo? Takže je tu nějaká vize někam postupovat. Jo, rok 2015 Putin půjde dál a dále. Jo? Co to znamená? Se snažíme doptávat Pána, zjistit ještě více, ujasnit si to ještě více. Myslím si, že ta slova, která přišla v tom počátku té války, znamená zhruba před těmi 4 roky, tak tam byly jasná. Jo?
neuspěje Rusko, nemůžou uspět, aby dobili celou Ukrajinu. Ale ani Ukrajina nemůže uspět v tom, že si dobije zpátky ta svoje teritoria. Jo. Čím dřív to lidé jako nějak tak uvidí a čím dříve se k tomu i teďka řeknu pragmaticky postaví. Jo. I Ježíš Kristus řekl takové, použil jedno podobenství a říká o tom, že když si nějaký král spočítá, že proti němu táhne nějaký král, vůči kterému nemůže obstát, tak hned jde a snaží se vyjednat podmínky míru. Jo? A je to takový určitý pragmatický rámec, který nám může někdy připadnout jako fakt hloupý nebo neideologický, nebo já nevím, nějaký jakože ta hrdost a to budeme bojovat až do posledního muže a jo, takže to je jakoby, to na třeba některý z nás oslovuje, jo, za tu spravedlnost a prostě tak je to. Ale Bible je praktická a někdy ukazuje, že prostě je to nesmysl, jo, že ano, někdo řekne, ale takhle, když všem projde agresorům to, jo, bude to jak jezinky, 3 prstičky a chceme víc a dál na světě, že Čína, Tajván a další. Vraťme se k tomu, že tady je nějaký konflikt, je tady spoustu různých vizí, jak to ukončit, je tady nějaká propaganda, jsou tady nějaké lži, jsou tady různé všelijaké informace, na kterém se dělí národ, někdy i rodiny, ale je tu i Boží slovo, které k tomu mluví. Jo? Takže já bych řekl, že to prorocké slovo povzbuzuje Ukrajinu a všechny ostatní v tom, že ano, je třeba uchránit si tu státnost. Jim konec konců nic jiného někdy jakoby nezbývá, protože Putin ukázal, že chce celou Ukrajinu už na začátku toho konfliktu i zjevně, nejenom jako, že by jsme se o tom mohli dohadovat, jestli ty nebo ony zpravodajské služby to vidí dobře. On útočil na Kyjev, jo, zřetelně chtěl prostě získat to hlavní město, co tam chtěl s tím pak dělat, to se můžeme dohadovat. A je třeba si uvědomit, že ti Ukrajinci opravdu bojují o svoje životy, protože vydat se takhle z Putinovi, který tam na těch územích potom je schopen, že verbovat zase lidi do války, využívat další zdroje, průmysl, nevím co všechno, jo. Tak není to samozřejmě sranda, ale myslím si, že bychom měli stát za podporu Ukrajiny, modlit se, aby Rusko opravdu mělo nějakou jasnou hranici, do které i ono narazí, jo. Takhle to prožívám já, to říkám jako své svědectví. Já neospravedlňuji tady vůbec ruský tady jako zabíjení civilistů, útočení. Za mě lidi, kteří jsou čistě proruský, jsou oklamaní. Jo? Neříkám, že nemohou některou část ruského pohledu vnímat, ale jestli jsou jako obhájci Putina, tak tam si myslím, že je to hodně mimo a z křesťanského pohledu už úplně mimo, jo? Protože kult osobnosti, různý spojování prostě s Severní Koreou, která likviduje křesťany, s Čínou, jo? Která v podstatě je protikřesťanská, různé věci, jo? Militantismus a samozřejmě oni všichni mluví o Bohu, Putin, Trump, Zelenský, jo, všichni se modlí, ale víme, jak to
ve skutečnosti je a bylo, že v historii ne každý, kdo se modlí a kdo říká, že ctí Boží slovo, tak ho skutečně ctí. Často to bývá klam. No, takže nejsem proruský. Na druhou stranu, pokud se bude Evropa a všichni furt stavět do té pozice, že to dobudou všechno zpátky, tak to nedobudou. Jo? Nedobudou. Samozřejmě některé požadavky Ruska jako velmoci, která se snaží být stále tou velmocí, chce mít ten vliv a chce ho získat dál a prostě, jak řekl i náš prezident Havel, já teď nejsem ten, kdo by ho nějak adoroval, ale prostě v této věci a v některých jiných věcech tak byl ten jeho příspěvek jako pravdivý a ne ve všech. Jak řekl, že Rusko má problém s tím, že neví, kde jsou jeho hranice. Jo, to si myslím, jako, že vystihl docela dobře a přesně. A je třeba tady toto brát vážně. Jo. A když my něco máme brát vážně, tak křesťany to má vést k modlitbám. Jo. Politiky to má vést k nějakým přípravám, nějakému jednání. V Timotově je napsané, že se máme modlit. Nejprve prosím, aby se modlilo za vládce, jo, za všechny lidi a tak dál, aby jsme mohli žít v míru. Jo, to je napsané zcela jasně. A my třeba každou neděli se aspoň krátce modlíme i na shromáždění za mír, modlíme se za vládu, modlíme se v rámci tohoto slova. To je třeba dělat. Je třeba se modlit za mír v naší zemi. I postit a hledat. Jo? My jsme si zvykli na mír, ale mír není automatika. Mír není prostě samozřejmost. Takže měli bychom všichni činit pokání, přibližovat se k Bohu, modlit se za mír.